Bolestivá menstruace. Pozor ženy, už nemusíte trpět. Víte, že většinu menstruačních bolestí způsobuje hormonální nerovnováha anebo zánět. Ale nemusí to tak být, protože existuje řešení, které nabízí přírodní pomoc. Tato pomoc vám může přinést rychlou úlevu. Stačí k tomu malá změna stravy a vzít si na pomoc bylinky, které pomáhají hormonální rovnováze, ulevují od bolestí a zmírňují záněty v těle. Cítit se během menstruace dobře totiž není luxus, ale je to vaše výsostné právo. Přečtěte si proto můj nový článek na blogu, který se věnuje příčinám i přirozenému řešení menstruačních bolestí. Klikněte proto na tento odkaz a udělejte svůj první krok k bezbolestné menstruaci už dnes. Krásný den.